24. dubna 1945. Seděl jsem chvíli na verandě sám. Měl jsem tak krásnou, vyrovnanou náladu, plnou naděje a radosti ze života, jako málo kdy. 8. května 1945. Kolem zuří tvrdé boje pražského povstání, v Celetné ulici jedou tanky a Staroměstská radnice hoří. Minda je jeden z 5 padlých, kteří zaplatí za nacistické běsnění 8. května 1945 životem. Hugo Sedláček se narodil v roce 1926. V 10 letech vstoupil do smečky Vlčat, která tehdy byla u 2. pražského oddílu, jehož vedoucí byl známý Jaroslav Foglar jménem Jestřáb a měla později klubovnu právě ve Smíchovské věži, kterou vidíte za mnou. Z té smečky Vlčat se brzy stal samostatný oddíl, takzvaná Pražská 13, a Minda se stal Mauglím té smečky. 13 ovšem brzy z té vlčácké části se proměnila na regulérní skautský a zároveň vodácký oddíl. Pak ale přišel rok 1940 a skauting byl v Čechách zakázaný a vedoucí oddílů, kteří 13 vedli, tak vlastně s tou činností skončili a někteří starší členové se snažili 13 udržet při životě. To se jim příliš nedařilo, až právě Mindovi se povedlo dát dohromady bývalé členy té vlčácké smečky a stali se 13. oddílem Klubu českých turistů, kde natajmo za 2. světové války působili Hugo Sedláček, který získal nejdříve přezdívku Minevava, později ji měl zkrácenou a změněnou na Minda, se stal kapitánem toho 13. tajného oddílu, který působil pod Klubem českých turistů za 2. světové války. Oddíl velmi dobře vedl a zároveň se zapojil do přípravy obnovení skautingu po 2. světové válce a proto vlastně hned v květnu 1945 se podílel v tom květnovém povstání na organizování činnosti skautské pomoci na ústředí ilegálním tehdy Junáka, které od 5. května působilo v Praze. Zároveň už vlastně během těch květnových bojů pomáhal například přestavovat barikádu, pomáhal organizovat informační skautskou činnost a zároveň se staral o svoji babičku. 24. dubna 1945. Seděl jsem chvíli na verandě sám. Naši už spali. Měsíc jsem tam prosvítal mezi černými, těžkými a deštivými mraky. Měl jsem tak krásnou, vyrovnanou náladu, plnou naděje a radosti ze života, jako málo kdy. Je 8. května 1945. Kolem zuří tvrdé boje pražského povstání, v Celetné ulici, pod kterou právě jsme, jedou tanky a Staroměstská radnice hoří. Obyvatelé tohoto domu v Celetné ulici číslo 4 se schovali před nacisty do sklepa a snaží se tu přežít. Jedním z nich je Minda Sedláček, mladý skaut, který v domě pobýval u svého otce a u své babičky a právě s babičkou i s tatínkem je ve sklepě a pomáhá babičku utěšovat i paní Ptáčkovou, která má pravděpodobně srdeční záchvat. Všichni se samozřejmě bojí toho, že nacisté, kteří jsou venku, do sklepa vniknou, vyvedou je ven a zastřelí. To se opravdu stane kolem 4. hodiny, kdy se Němci začínají dobývat do sklepů a všichni zneklidní a samozřejmě se obávají toho, co bude. Minda bere své nejdůležitější věci, které má u sebe, mezi které patří jeho skautská slibová lilie na trikolóře a dále jeho zápisníky a deníky a zahrabává je pod uhlí, které tehdy v tom sklepě bylo. Nacisté se opravdu do sklepa dostanou a všechny obyvatelé
domů, kteří se tu ukrývají, vyvádí ven a staví je před dům. Němci vyvádějí obyvatele před dům, ti vlevo uvidí tank, který je vlastně zastavený těsně na hranici Staroměstského náměstí a Celetné ulice a shromáždí je před domem. Musí dát ruce za hlavu a čekat nejméně půl hodiny, než si Němci rozmyslí, co vlastně bude dál. Pak vytřídí muže, ženy a děti a muže nasměrují dál směrem k Prašné bráně. Kolem ale během té chvíle zuří boje, střílí se, na Staroměstském náměstí se bojuje a ta situace je velice nepřehledná. Němci ženou Celetnou ulicí muže od domu sem směrem k Prašné bráně, tady se zastaví a drží je, aby měli ruce nad hlavou a rozhodují, co s nimi bude dál. Za chviličku přijdou s tím, že je potřeba odklidit blízké auto a vybrat k tomu 10 mužů. Mezi nimi je vybraný právě Minda a jeho tatínek se snaží uplatit blízkého Němce, aby ho vyjmuli. To se mu ovšem nepodaří a v tu chvíli už nacisté ženou 10 mužů směrem na příkopy, aby se o automobil postarali. Muži, včetně Mindy, jsou nahnáni sem na pomezí Příkop a ulice Panská, kde je velké auto, které je potřeba dostat z ulice pryč. Oni k němu přijdou, ale cítí, když ho vezmou, že není reálné ho přesunout, ale v tu chvíli se odněkud ozve střelba, která najednou začne přicházet z více směrů a začnou padat první mrtví. Mezi nimi je i Minda, který je zastřelený. Minda je jeden z 5 padlých, kteří zaplatí za nacistické běsnění 8. května 1945 životem. Jejich oběť připomíná i pamětní deska, kterou zde můžete najít a u které stáli čestnou stráž kluci z Mindovy 13. Vydali také po válce sborníček, kde na Mindu vzpomínají jako na svého kapitána a píší, co společně zažili. 13. se stala velmi prestižním skautským oddílem už před druhou světovou válkou a zároveň byli vodáci. Svoji klubovnu si začali nově stavět na Libeňském ostrově a měli ji otvírat v květnu 1939. A právě k otevření uspořádali závod, který se vlastně dodnes stal legendou. Ten závod spočíval v tom, že na něm skautské pramice měly přejet 3 pražské jezy. Tím prvním je jez, který vidíte za mnou, a vedle věže smíchovské měla tehdy klubovnu asi nejznámější pražský oddíl vodácký, a to byla Pražská 5. Právě zde byl začátek závodů přes 3 jezy, který končil na Libeňském ostrově a vlastně měl být jakousi oslavou vzniku klubovny 13. a vítězové závodu získali pohár oddílu, který vlastně oddíl věnoval. Po druhé světové válce se závod obnovil a na počest Mindy, který byl zastřelený za květnového povstání, získal název nebo podnázev Memoriál Hugo Sedláčka. Ten závod vlastně zůstal skautingu věrný i v dobách nesvobody. Opět se obnovil po roce 1989 a dodnes funguje. Memoriál Hugo Sedláčka se nazývá kategorie pramic, která v závodě stále je, a připomíná vlastně jak 13, tak její původní závod a samozřejmě i hrdinskou smrt Mindy. Příběh Mindy je jeden z příběhů více než 700 skautů a skautek, kteří položili svůj život, zemřeli za druhé světové války. Byly to oběti válečné. Někteří byli zastřeleni jako Minda, jiní zemřeli v koncentračních táborech nebo se stali obětí nehod a dalších věcí, které válka přinášela.
My ve Skautském institutu bychom rádi, a už několik let se o to snažíme, zmapovali co nejvíc příběhů těchto 700 skautů a skautek. Více než 100 se již podařilo. Oddíly, jednotlivci si jednotlivé osudy zamlouvají a potom po nich pátrají. Je to často dobrodružný detektivní příběh, najít po těch dlouhých desetiletích odraz toho, co se vlastně tehdy stalo. Ale věříme, že to za to stojí. Právě proto, abychom si mohli připomínat, co tehdejší kluci a holky, skauti a skautky dokázali obětovat pro naši svobodu. A tak vás chceme k tomuhle příběhu pozvat, aby i vy jste nám pomohli a další osudy hrdinů války zmapovali. Více najdete na www.hrdinovéválky.cz.